Stanice Praha, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 9927 ze směru Beroun a Dobřichovice. Pravidelný příjezd 12 hodin 10 minut. Přijel k nástupišti číslo 1, služebně kolej 9. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Na nástupišti číslo 7 nastupujte do rychlíku číslo 637 ve směru Praha-Vršovice, Benešov u Prahy, Olbramovice, Tábor, Soběslav, Veselí nad Lužnicí a České Budějovice. Pravidelný odjezd 12 hodin 23 minuty. Vůz první třídy, vůz pro cestující s dětmi a vůz se službou úschova během přepravy jsou řazeny v zadní části vlaku. Na nástupišti číslo 7 nastupujte do osobního vlaku číslo 9127 ve směru Praha-Vršovice, Praha-Hostivař, Praha-Uříněves, Říčany, Stránčice, Mirošovice u Prahy, Senohrady, Čerčany a Benešov u Prahy. Pravidelný odjezd 12 hodin 27 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Upozorňujeme cestující. V úseku Praha hlavní nádraží až Čerčany platí také tarif pražské integrované dopravy. Na nástupišti číslo 4 ukončete nástup do rychlíku číslo 677 ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 12 hodin 6 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do rychlíku číslo 751 Orlice ve směru Lysá nad Labem, Poděbrady a Letohrad. Pravidelný odjezd 12 hodin 10 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Prosím, pozor. Na nástupišti číslo 1 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9928 ve směru Praha Smíchov, Černošice, Dobřichovice, Řevnice, Karlštejn a Beroun. Pravidelný odjezd 12 hodin 25 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do rychlíku číslo 241 v Sacan ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Horní Lideč a Žilina. Pravidelný odjezd 12 hodin 15 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Attention please. Will passengers on platform number 3 please now board fast train number 241 Sacan to Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Horní Lideč and Žilina, scheduled departure at 12:15. The train is about to depart.